Jaký to je styl? To je český styl. Český styl. Tak jaký to je styl? Český. Hele, koukejte. Wapa Gangnam Style. To je český styl. Počkej. Wapa Gangnam Style. Zpívá korejský. Já chci vidět, až to bude to dobrý. Ach, jo. Tu. No jo. To je do prdele. Kam skáčete všichni, vole? Vy jste odskákali se skákací postele. Lady. Jo, brase. Já to teď nemůžu povalit, že to vždycky zkouzne. Mami, ten fotbolí to nemůže jít všechno z toho pádu z koně. Musíš zabojovat. No, záda, ne? Ne, já jsem si zamohla. Ona spadla na záda, takže si nemohla i břicha bolí. Jo. Český styl. Český styl! Jaký je to styl? Český! Český styl! To je český styl! Wapa Gangnam Style. Tak tohle je nastupující Český generace. styl! Ale a řekni mi, co je na tom dobrý,